Ahojíčky, vítám z vašeho videjka. Dneska bych se s váma chtěl pobavit o Nerf Blasterech a Nerf příslušenství, který se bude vyřazovat z prodeje, který v podstatě ukončuje svoji životnost na našem trhu, a pobavit se o nějakých důležitých věcech, protože za chvilku jsou tady Vánoce. Všeobecně prostě období, kdy se hodně prodává, lidi hodně nakupují Nerf Blastery, Nerf příslušenství a podobně. A je to extrémně důležitý, pokud chcete nějaký konkrétní blaster, abyste nebyli zklamaní, že najednou se nedá sehnat. Nevím, co se teď v posledních 2 měsících dělo, ale úplně brutálním způsobem se vyčistil trh a přes 15 produktů v podstatě zmizelo z povrchu zemského. Samozřejmě tyhle produkty, některý z nich vydržou ještě nějakou dobu v obchodech, v kamenných hračkářstvích a podobně, ale to velmi krátká doba, protože ty skladové zásoby, obzvlášť u těch velkých produktů, jako jsou třeba Tristrike, ECS 10, Hyperfire, to jsou velký blástry, jsou velký krabice, většina obchodů má skladem jenom pár kusů, dejme tomu 2 až 6 kusů, maximálně třeba 10, málo kdy obchody stakují třeba 20 krabic, to obchody nedělají, jo, to by měly sklady plny tady těchto věcí, většinou vyskládají jenom do regálu a ve skladě už ani nic nemývají, mají to jenom na prodejně. To znamená, že většina hračkářství má, dejme tomu, mezi 2 až 6 kusama tady těch blástrů, co jsem právě vyjmenoval, ECS 10, Tristrike, Hyperfire. No a v podstatě, jak ty obchody to vyprodají, tak to už nebudou mít skladem. No a to se samozřejmě týká i nás, protože ono se brutálně teď snížila nabídka toho, co my můžeme kupovat za blástry, toho tím pádem, co můžu naskladnit do Vánoc. A je to celkem blbý, přes 15 položek jenom za poslední 2 měsíce zmizlo. Což je takový, to je hrozně moc věcí, jo, 15 produktů, to je hrozně moc. Bohužel, co většinu z vás nepotěší, jsou tam modulu z balíčky, to znamená všechny 4 modulu z balíčky plus ještě blástry, co jsou jakože v rámci těch modulů z balíčku, takže celkově 6 balíčků z modulu z série. Mezi to vlastně patří Defense Kit, Long Range Kit, Stealth Op Kit a Flip Clip. Pak je tam Barrel Strike a ještě je tam ten jeden, myslím, že Stock Shot se to jmenuje. Jsou to v podstatě ty blástry, co se připojují na modulu z blástry nebo na jakýkoliv jiný blástry, co jsou konektory a současně pistolky. Je to strašná škoda, protože tohle to byly extrémně oblíbené produkty a prostě se ukončila jejich výroba, obchodníci to prostě vyprodali a je už nemůžu sehnat. To znamená, to, co teď vidíte na e-shopu, ty stavy, co tam jsou, to znamená, když je tam napsané u jednoho produktu, že je tam 0 kusů, je tam 0 kusů. Když tam je 5 kusů, 10 kusů, 20 kusů, to jsou poslední kusy, co máme. Z největší pravděpodobností se nebude doskladňovat, protože my to nemáme kde sehnat. Nikdo už to nabízí. Tady v Česku to nikdo nemá, v zahraničí to nikdo nemá, v rámci tady Evropy prostě už to nemůžu sehnat. Co jsem zaznamenal, i ostatní velcí prodejci tady v České republice, Sparky, Bambule, Pompo, HM Studio a podobně, všichni v podstatě taky přestávají prodávat tady tyhle ty produkty, protože všichni ostatní taky vyprodali poslední kusy a už prostě nejsou. Je to strašná škoda, protože tohle byly fakt velmi, velmi úspěšné věci a bohužel se k tomu budou přidávat další věci. Jsou tam samozřejmě nějaký ne úplně tak důležitý produkty. Co mě ultra mrzí, je Retaliator, protože tohle byl jeden z mých dlouhou dobu oblíbených blástrů. A je to už několikátý Retaliator, co tady máme, teďka ten bílej. Jasně, máme místo toho Delta Trooper, ale osobně si myslím, že Retaliator je lepší než Delta Trooper, takže já bych třeba doporučoval víc Retaliator než Delta Trooper. Nicméně Retaliator není. Prostě skončil jeho prodej, ukončeno, hotovo, čau. My nemáme skladem už ani jeden kus, takže už to ani není možný koupit u nás. Já se ale pokusím tenhle blaster ještě někde sehnat, protože to je jeden z mála blasterů, který fakt brutálně chci ještě na svůj shop, protože to je výborný blaster. No a bohužel mezi to teďka začnou padat další blastery, protože máme teďka nějaký informace od našich dodavatelů, že v podstatě nebude se doskladňovat do Vánoc nějaký zboží. A bohužel z největší pravděpodobnosti mezi to patří ECS 10 a Tristrike, což obzvlášť Tristrike mě extra mrzí. A Hyperfire. My máme teďka skladem, myslím, poslední 4 kusy Hyperfireu a to jsou poslední kusy. Jakmile se prodají, tak prostě konec. My už je nebudeme mít a z největší pravděpodobnosti ani nebudu moc sehnat, protože ti prodejci, co tady budou mít třeba v Česku, to budou mít tak hodně, tak strašně moc drahý, že se to ani nevyplatí. Takže bohužel tady tenhle blaster prostě bude muset vyřadit z naší nabídky, tak jak jsme to udělali se spoustou dalších věcí. Je to zajímavé, že teďka proběhla taková masivní čistka, že teď zmizlo tolik produktů, přitom nemáme místo toho zas nějak velký množství náhrad, protože nebylo to tak, že najednou 15 produktů zmizlo a 15 produktů přibylo.
Takže je to strašná škoda, že Tristrike odchází, protože to mě extra mrzí, tohle je fantastický blaster. Pokud vy byste měli zájem o Tristrike, já mám ještě teďka skladem pár kusů, mám na cestě ještě nějaký bedny, takže ještě budeme mít do Vánoc, myslím, že něco kolem 15 kusů, no 12 kusů je tam. Nicméně to jsou poslední kusy, jakmile tohle se prodá, už nebudou. To je taky věc, kterou chci zmínit, celkem dost důležitá věc, právě kvůli tomu, že se blíží Vánoce, právě kvůli tomu, že někteří z vás budou chtít nakupovat blástry, ať už pro sebe nebo pro někoho jiného. Berte to zavčas. Já nevím, co se stalo, nevím, proč teď z ničeho nic je obrovský problém sehnat spoustu z těch věcí, co normálně nebyl problém sehnat. Ale pokud chcete tady tyhle ty velký blástry, to, co jsem teď vyjmenoval, to, o čem jsem se bavil v tom videu, nebo nějaký jiný věci, protože i z Rival série budou odpadávat nějaký věci. Máme tam třeba Starter Kit. Starter Kit je vyřazený z prodeje, už nemůžeme ho sehnat. To znamená, že jednu barvu, myslím, že červenou, už prostě neseženu a máme tam skladem poslední, myslím, že 3 nebo 4 kusy modré barvy. Takže pokud někdo chce Starter Kit, berte to zavčas, nebudou. Masky, ty dvoubarevny, ta modrá, červená, nebudou, jsou vyřazeny z prodeje. Takže opět, pokud to chcete vzít, berte to zavčas, protože prostě nebudou. Hrozně blbě se to teďka před Vánocema sešlo, že vlastně Hasbro ukončilo výrobu, došly skladové zásoby a naši velkoobchodníci už to prostě nenabízíjou. Nejhorší na tom je, že tenhle výpadek se netýká jenom mě, týká se úplně všech prodejců. To znamená, úplně všichni tady v České republice, na Slovensku mají stejný problém. Tady tyhle ty věci prostě vyprodají svoje sklady a konec. Spousta z nich už ty věci vyřadila ze své nabídky, spousta z nich to nemá už ani na webových stránkách, ale mají to třeba jenom v kamenné prodejně, tam mají poslední 2-3 kusy, prodaj to a čau. Takže jenom takový info pro vás, ať víte, protože možná někteří z vás jsou teďka zmatení, proč těsně před Vánocema najednou se nedají nikde sehnat modulu z balíčky. Tak jo, jinak za mě je to všechno, pokud byste samozřejmě chtěli nějaký věci koupit, prosím, prosím, mrkněte na náš shop spektrum.zone, samozřejmě nákupem na tom obchodu podporujete mě, tady ten YouTube kanál, to, co děláme na YouTube, naše recenze, ať můžeme prostě fungovat dál. Takže pokud byste chtěli sobě nebo někomu udělat teďka před Vánocema radost, anebo na Vánoce už třeba scháníte nějaký dárky, tak mrkněte na spektrum.zone. Jinak je to všechno, mějte se fajn, uvidíme se zase u příštího videa a do té doby, ahoj!